Dobrý večer, já moc děkuju za pozvání. Máme na sebe zhruba hodinu, takže to pojďme rozdělit, že já budu mluvit 10 minut a zbytek toho času bychom věnovali debatě nad tématy, které vás budou zajímat. Já trošku začnu u filmu, konec konců ten název, jak to bylo přesně ten název, v co věříme, tak to je pochopitelně jaksi čau. To je pochopitelně jakoby hezký vystižení toho. My musíme pochopit, že film hraje vlastně roli mýtů v současné době. Naši předkové taky těm svým mýtům úplně doslova do písmene nevěřili, respektive pravděpodobně jim věřili zhruba tak, asi jako my věříme Hvězdným válkám nebo Pánu prstenů nebo Harrymu Potterovi. Všichni na to koukáme, rádi si to povídáme. V jistým slova smyslu tam jakési životní poučení je, a to, jestli jsou technicky, vědecky možný laserový meče nebo cestování v čase, nikdo zas tak moc neřeší. Konec konců Sollust, což byl presokratický filozof, kdysi krásně definoval mýtus. Mýtus říká, mýtus je cosi, co se nestalo nikdy, ale děje se neustále. V tomhle slova smyslu se mýtus o stvoření nemusel nikdy nutně stát v tom smyslu, že Adam s Evou měli občanku 001 Adam, 002 Eva, ale mohl nebo nemusel se stát, to je vlastně v tomhle způsobu jakoby jedno, protože se děje neustále. Stejně tak mohla být kdysi doba, jináč by ty filmy neexistovaly, kdy fungoval Pán prstenů, Středozem, Mordor, Gandalf, Glumové, Hobiti a tak dále a tak dále. My se tomu pochopitelně jakožto dospělí lidé usmějeme, ale ve skutečnosti proč na ty filmy koukáme? My ve skutečnosti víme, že to je úplná blbost od začátku do konce. Ale ten film přeci jenom aspoň na tu hodinu nebo dvě nebo tři, když se na ně díváte, tak vy vlastně přijímáte dikci toho filmu, vžíváte se do něj a přestáváte přemýšlet nad tím, jestli je možný vědecky cestovat v čase, prostě nepočítáte si na stehně, jestli helikoptéra mohla unést takovýhle náklad a jestli, když je sestřelená, jestli mohla spadnout tímto způsobem. To prostě neřešíte, protože se dostáváte do jakési fikce, kterou pro tu chvíli přijímáte. Tak a teď velký skok do vědy. Nedělá věda zhruba to samý? My, když si vám úplně ten nejjednodušší příklad, taky si vlastně hrajeme na svět jako kdyby. A to je naše axiomatická předpokladová logika. Ukazuje se, že se lépe vypočítává jisté druhy volných pádů v momentě, kdy si budeme chvíli hrát, jako kdyby neexistovalo tření vzduchu. Všichni pochopitelně víme, že existuje tření vzduchu, že to je vlastně hrozně dobře, že existuje tření vzduchu a kdyby neexistoval odpor vzduchu, tak bychom tady asi dlouho nevydrželi. Nicméně pro tu dobu, kdy danou teorii vymýšlíme nebo aplikujeme, tak musíme vědět, že to je hra na jako kdyby. Potud je všechno v pořádku. Problém nastává, když těm vlastním mýtům začneme věřit. A já se teď budu snažit ukázat podle mě dost obtížnou věc. Sami posoudíte, když tak nabízím to k vaší kritické reflexi, že současná doba toto dělá mnohem více než ty doby mýtické před námi. Proč si to myslím? Tak já začnu konkrétním příkladem. Je v pořádku, když se společenský vědec v učebně nebo kdekoliv jinde s kolegy prostě shodne, nebo sám doma u kafe, pojďme na chvíli si hrát na svět, jako kdyby lidé byli racionální. To je případ ekonomie, my jsme postaveni zcela, nebo velká část mainstreamu je postavena zcela axiomaticky, to znamená, je to postaveno na předpokladové logice. Základní ekonomický model je model homo economicus, když to řeknu hodně vulgárně, racionální, užitek maximalizující a kalkulující jedinec, který jaksi je schopen znát své preference, je schopen říct sám pro sebe, co chce a je schopen na milimetry určit jaksi hladkost jeho preferencí a chovat se podle toho. My všichni velice dobře víme, co zhruba chceme, ale ne vždycky se daří podle toho chovat, ale to jsou jakoby jiná témata. Takže pokud tito vědci nebo lidé, kteří pracují s fantazií, se sejdou a řeknou si, tak pojďme na chvíli předstírat, pojďme si hrát, pojďme si představit, pojďme předpokládat, vidíte, že tyto slova jsou si velice blízká,
že člověk je racionální, užitek maximalizující individuum. Fajn, teď se to dá do nějakých rovnic a potud je všechno v pořádku. Problém nastává v momentě, kdy tito večer jdou, když to řeknu blbě, do hospody, sedou se s kamarády a s kamarádkami a říkají, víte, co jsme se dneska zjistili? Že člověk je racionální, užitek maximalizující jedinec. A tady nastává ten problém. Tady nastává to překlopení, kdy my vlastně začínáme věřit svým vlastním technickým axiomatům nebo předpokladům. Jo? Všichni víme, že tření vzduchu, je to jako kdyby vědec, fyzik přišel večer do hospody a řekl, hele, my jsme dneska zjistili, že neexistuje tření vzduchu. To, že se to líp počítá za předpokladu, že odstraníme vliv vliv tření nebo odporu vzduchu, je jiná věc, než říct, ono to tak skutečně je. Fyzik ví úplně přesně, proč tam ten axiom nebo ten předpoklad neexistence tření vzduchu má. Ví to proč? Protože se to lépe počítá. Ono by to pochopitelně šlo a jde to vypočíst i s třením vzduchu, ale je to prostě složitý, komplikovaný a mnohdy to není potřeba zacházet do takové úrovně detailu. Nicméně ví, že pokud má pustit pírko nebo kus papíru, že tam jaksi tření vzduchu zanedbat nemůže. Jinými slovy, ví, že operuje v mýtu, ví, že operuje za předpokladu, že existují laserové meče a cestování světelnou rychlostí je možné, tak si vytvoříme tady jakousi fikci. A u ekonomů nebo u společenských vědců se to občas, teda já můžu mluvit jenom za ekonomii, já můžu být kritický jenom vůči ekonomii, toho si myslím, že kdybych byl sociolog, tak bych byl asi kritický vůči sociologii, kdybych byl filozof a tak dále, ale jsem ekonom, tak budu kritický pouze k ekonomii, není mojí rolí soudit ostatní obory bádání. Takže tento ekonom, a mnohdy se to stává, a stává se to nejen z ekonomie, ale stává se to i jaksi z laiky, že začínají pojímat tu svoji vlastnoručně vytvořenou, řekněme, axiomatickou mytologii za skutečnou, za reálnou. Prostě mnohdy se stane, že se ekonom opravdu střetne s filozofem a začnou se hádat o tom, jestli teda člověk je nebo není racionální. Je to zhruba podobné, jako kdyby se fyzikové hádali o tom, jestli existuje nebo neexistuje tření vzduchu. Takže je totiž hrozně velký rozdíl mezi větou předpokládejme, že člověk je racionální a větou člověk je racionální. Abych to demonstroval na trošku triviálním příkladě, který doufám, že vás neurazí, ale já ho potřebuju, abych tu hyperbolu byl schopen dát do extrému. Je to zhruba, jako kdybych přišel a řekl, kluci v hospodě, předpokládejme, že mám 10 milionů korun. Můžeme se půl hodiny bavit o tom, co bych za to postavil, udělal, dotoval, koupil, pocestoval. Ale pak prostě někdo přijde a řekne, no jo, ale jako nemáš 10 milionů korun, tak zaplať pivo a jdeme domů. Takže velký rozdíl mezi tím, když řeknu, mám 10 milionů korun a teda mezi větou předpokládajme, že mám 10 milionů korun a větou mám 10 milionů korun. Jo, tady to cítíte, je to triviální příklad, zrovna se omlouvám, ale cítíte to tam mnohem jakoby silněji, než rozdíl mezi větou předpokládejme, že člověk je racionální, užitek maximalizující individuum a větou člověk je, jo, tam to jaksi zapadá. Takže to je taková první poznámka a možná bych ji mohl skončit, protože jsem slíbil 10 minut a 10 minut jsem asi vyčerpal. Dávám teď slovo vám, proto jsme vymysleli název této přednášky konec konců ekonomie mezi vírou a vědou. Tak, konec, prosím. Prosím. Myslíte, že právě tento ekonomický mainstream, zítra budeme hrát hokej, takže proti Univerzitě Karlově. Tak vám fandím. Myslíte, že tady ten mainstreamový ekonomický diskurs, co je v pozadí, že tak přežívá? Protože
Samozřejmě ekonomové o tom vědí. Je-li zatím třeba onen známý Methodenstreit, někdy Methodenstreit, ta bitva o metodu v 19. století, kdy se asi tento diskurs formuje. Protože na druhou stranu to je přesně že to, co by ekonomové museli vědět, že můj tchán, který v podstatě má vinici, tak když se ho zeptám, proč pořád ještě na té vinici pracuje, protože je důchodce, tak on řekne, ne, proto, z hlediska tady té ekonomické racionality, protože si chci vydělat, protože když si to všechno zkalkuluje, tak evidentně ví, že by ho už vyšlo levněji si to kvalitní víno koupit v obchodě, ale on řekne tedy, jak by mě tady lidi brali jo, v té komunitě. Já to tady musím pořád dělat, protože je tam považovaný za, nemyslím za toho, jak ho hrál Táborský v Bobulích, ale za někoho druhého. A mě pořád tedy, proč neudělají nějaký ten paradigmatální obrat ekonomové a neuznají to, co třeba Polány nazve substantivní ekonomikou nebo něčím takovým. No, tak si to asi rozbil, jo, dobře. No, tak on o něčem podobném konec konců mluví už Keynes, jakožto asi nejuznávanější nebo nejvýznamnější ekonom minulého století, ať si o něm co kde kdo chce myslí, tak asi nebyl nikdo, kdo by byl tak citovaný a tak změnil právě to paradigma zhruba před stolety. Jako Keynes, který jaksi vlastně hovoří o něčem, co by vysvětlovalo, nebo takhle vysvětlovalo, jako známá ekonoma, je to těžký, máme takový trojúhelník mytologický, neviditelná ruka trhu, model homo economicus a animal spirits. A tenhle ten trojúhelník vysvětlí skoro úplně všechno. Jo. Každý neviditelnou ruku trhu znáte, homo economicus jsem tak nějak stručně popsal a ta animal spirits, to je cosi, co vysvětluje ty věci, co neumíme vysvětlit, ale aby to vypadalo odborně. Keynes se dvakrát zmínil na takhle dlouhém odstavci ve své obecné teorii o jakémsi chování lidském. Já bych to nejradši citoval, ale nepamatuju si to úplně přesně, takže to bude parafráze. Jsou evidentně některé principy v základu lidského jednání, které nelze vysvětlit na základě matematické kalkulace. Máme cosi v sobě, co nás žene kupředu spíše k jednání, než k nečinu. Situace v životě, kdy jednáme na základě animal spirits, animujících, ne zvířecích, jaksi duchů, ale animal, jako animovaný film, jako něco, co nás... Do češtiny se to asi nelíp překládá jako životní elán, ale není to úplně dobrý. Něco jako animal spirit, které nás žene na základě jiné báze, než je přesné vážení matematických výpočtů. To by v uvozovkách vysvětlovalo chování vašeho dědy, jestli se tchána. Jo, prostě, proč chodí lidi na severní pól? Proč se lidi zamilovávají? Jo, kdybyste si to spočetli, protože je vždycky absurdní přišlo takový to, že prostě, jak to bylo, druhý dítě a výlet do Jugoslávy. Jo. Kdyby se ten chlap opravdu spočet, tak by mu vyšlo, že jaksi by zůstal sám. No, takže evidentně vidíte, že to je špatná matematika. Nicméně, tím se teď hodně, se to stalo hodně moderní, od té doby, co začala krize, tak najednou všechno je animal spirits a trhy se chovají podle animal spirits, což zní hrozně vědecky, ale je to prostě tak, Keynes to fakt zmínil jednou, na tom není žádná, jakoby v knížce, která má kolik 600 stránek, tak je o tom, tenhle odstavec, který zhruba říká to, co jsem vám řekl já, a je to možná o dvě věty delší, ale nic hlubšího ani rozsáhlejšího tam nenajdete. Tak tolik tedy jedna ze stěžejních teorií, na kterou se teď všichni odvolávají. Když to nejde vysvětlit, tak se řekne, no jo, tak to byl jako animal spirits. Jo. Proč lidi chodí na severní pól? Proč sedíte tady dneska večer? Jo? Protože je festival. Proč je festival? Jako máte z toho nějaký... No, jako, prostě jsou věci, které chcete dělat, i když víte, že vám to nic nepřinese, anebo... Tak, takže to jenom k té druhé části té vaší otázky, k té první části. Vy jste se mě ptal, co tedy s tím axiomaticky... No to je totiž těžký, jo, protože pokud je zadání vymyslet nový
počítatel, jako tam je to všechno svázané, proč děláme všechny tyhle ty trapné cvičení typu homo ekonomiku za další, je jedno jediný, stejně tak jako fyzika, aby se to lépe počítalo. Jo, tam není zadání, aby to bylo jakoby nějakým způsobem vše vysvětlující, vůbec ne. Aby to dávalo logiku, nebo, a to taky vlastně vůbec ne. Aby to dávalo smysl, nebo aby se to dalo propojit s něčím jiným. Ne. Tam jako smysl těch modelů je, aby se to dobře počítalo. Nic jiného ten model vlastně ani jakoby nechce ve všech oborech. No, ale v momentě, kdy chcete kvantifikovat, jakoby nad tím se dlouho přemýšlelo, byl to takový kámen mudrců, jako další chybějící paradigma a naděje byla, že se do toho zavrne lidství nějak jako takové to měkké. Teď se konec konců potom volá, jo, to je asi tak, jak já čtu ty Occupy Wall Street, jo, dejte duši do ekonomie, jo, vraťte tomu zombíkovi duši, chceme, když to řeknu hodně blbě, chceme kapitalismus s lidskou tváří. Jo, prostě nějakým způsobem, aby to bylo hodný, aby lidi nebyli chudí, aby to bylo nějakým způsobem, no. Takže tohle z toho hledání toho chybějícího paradigmatu, dle mého soudu bude vždycky neúspěšný, protože jako některé věci vždycky v životě zůstanou, které nelze spočíst. No. Jako v životě máme mnoho hodnot. Některé ty hodnoty jsou spočítatelné, mají číslo, a vůbec to neznamená, že jsou horší nebo lepší, prostě mají číslo. Tenhle mikrofon má cenu, můj mobilní telefon má cenu, auto má cenu, tahle hala má cenu, židle má cenu, internet. Jo? Všechny tyhle věci mají jakousi cenu. A pak jsou věci v životě, které cenu nikdy mít nebudou. Čistý vzduch, láska, přátelství, estetika, jakýsi pocit sounáležitosti. Jo, některé věci ani nevíme, že jsou, dokud se nestanou vzácnými. V těle prostě si nevšimnete, že vás nebolí břicho, do té doby, než vás to břicho nebude hrozně moc bolet a pak přestane. Jo, pak budete mít 2 dny hrozně dobrý pocit, že vás nebolí břicho. Jinými slovy, na vašem tělu je asi 1000 věcí, které by mohly bolet. Vy si neuvědomujete, ani já ne, nikdo, ani jednu z nich, protože nás prostě nebojí. Takže do té doby, než na sebe neupozornějí, řekněme, jakousi vzácností, nebo dokonce bych řekl dysfunkčností, tak je vlastně vůbec nejsme ani schopni vnímat. Takže jsou věci, o kterých víme, že mají cenu, jsou věci, o kterých víme, že nemají cenu a jsou věci, o kterých vůbec nevíme. Důležité komponenty našeho života, který se ani nevšímáme. Tak a teď prostě budete-li aplikovat sebelepší matematiku, sebelepší modely a jenom část té množiny bude mít čísla nebo číselnou proxy, tak můžete dělat matematiku, jakou chcete, ale nikdy, vždycky vám to bude kulhat. Vždycky ten výsledek budete muset brát se šílenou rezervou, protože prostě nehrajeme se všema kartama. Jo? Je to prostě jako dělat účet bez hlavního chodu, ne bez Hostinskýho, ale bez hlavního chodu. Takže mi to spočítejte, pane Hostinský, ale nevím, co jsem měl k hlavnímu jídlu. Nebo nevím, kolik stálo hlavní jídlo, ale všechno ostatní mi spočítejte na halích přesně. Tak takhle podobně se mi jeví hledání toho dalšího axiomu. Takže ano, jsou kolegové, ekonomové, kteří se snaží tu množinu nekvantifikovatelného nebo hodnot bez ceny, bezcenných hodnot, což nebo cenově nevyčíslitelné, jako v angličtině to funguje hezky, priceless, když je něco bez ceny, tak je to jakoby nevyčíslitelné. Jako this was priceless znamená, bylo to mimo kategorie ceny. Jo, prostě polibek od vašeho dítěte je mimo kategorie ceny. Jo, prostě tam nelze ani uvažovat. Přátelství je mimo kategorie ceny a tak dále, a tak dále. Jsou ekonomové, kteří se snaží tyhle věci, které jsou nepočítatelné, nekvantifikovatelné, nebo tradičním slova smyslu nemají cenu, jim tu cenu dát, nebo jim aspoň dát cenu jakýmsi skrze jakési proxy. Tak to je třeba příklad čistého vzduchu, má dneska proxy karbonových emisí. Jo? Za to se musí platit a je to jakási překloubená proxy, nesedí to úplně, ale zhruba plus minus. Je to cena, je to snaha dát čistému vzduchu cenu, že to není úplně zadarmo a tak dále, tak do toho není potřeba zabíhat. Já toto do jisté míry vítám, ale na druhou stranu si myslím, že možná užitečnější by byl opačný postup, to znamená brát ty čísla, které z nás vypadávají, s větší rezervou.
tři důvody. Za prvý, ať už spočítáte cokoliv, co spočítáte, tak tam nikdy nebudete mít všechny proměny, co jsem teď se snažil jakýmsi způsobem naznačit. Za druhý, i když vypočítáte exaktní cokoliv, a dojdete-li k výsledku, že to je mimochodem další velká chyba, nevím, jak je to u vás, ale u nás se konstantně zaměňuje statistická význačnost s pravděpodobností, že se ta událost stane, což spolu nemá vůbec nic společného. To, že něco vám vyjde na 95% signifikanci statistický, neznamená, že se daný jev bude s 95% pravděpodobností vůbec opakovat, nebo že pravděpodobnost daného jevu je 95%. Ale i když vám hezky vyjde, že s pravděpodobností něco dojde k jevu Y, tak zapomínáme na to, že tato pravděpodobnost samotná je podřízená pravděpodobnosti. Jo? Protože ten model není zřejmý. Ten model je naše domněnka, je to do jistý míry, když to budu chtít říct hodně ostře, je to naše víra. To mimochodem Roy Weintraub, což byl jeden z čelních matematiků a ekonomů minulého století, řekl krásnou větu, že každý model, každý vzoreček je autobiografie. A když už teda ne osobní, tam bych to asi neuměl ukázat, tak je to autobiografie naší doby. Jo? Prostě ty modely, které vy studujete, které já studuju, jsou výsledkem tisíci let uvažování o tom, jak funguje příroda, jakým způsobem jsou zákonitosti, jakým způsobem můžeme vůbec nahlížet na tyto zákony, že to je možné dělat matematicky, to je taky mimochodem velká novinka, to nikoho předtím nenapadlo. Proč zrovna matematicky, proč ne šachovou logiku, nebo logiku dítěte, nebo nějakou jinou logiku. To jsou prostě věci, kterým věříme, já to nespochybnuju, jenom říkám, že se jedná o víru. Takže každá pravděpodobnost má pravděpodobnost. Takže pravděpodobnost pravděpodobnosti. Jinými slovy, my nevíme, zda daný model je 100% validní. To vám pochopitelně každý velice rád přizná, ale když teda po něm chcete, nebo po ní, tak fajn, tak jako vyšlo nám, já nevím, 95. S jakou pravděpodobností je tato pravděpodobnost? No tak my nevíme, jak to spočítat. Jestli máme vzít počet možných modelů a vydělit je jako patřičným číslem. Jo. Existuje 20 možných modelů, které toto dokážou vysvětlit, takže pravděpodobnost, že ten náš je ten správný, je 1/20, nebo řekněme 1/5, protože něco. Je pochopitelně blbost, protože všichni víte, že jak se modelů, které jsou schopný vysvětlit daných jev, je nekonečno. Jo, Marťany počínaje přes prostě jaklovštiny konče. Jo. Takže tuhle část asi nebudeme vysílat. Jo, prostě vidíte, že je možný vnímat svět úplně, jo, nebo ještě jo, k tady tomu, to je takový známý příběh o tom, jak pán je sýr, může to být i dáma, protože dneska jsme teda, ale vlastně nemůže to být dáma. Pán je sýr a zůstal mu kousek ve fousech. Já se snažím být vždycky politicky korektní, ale ne vždycky to... Je vždycky to ne, když v některých případech taky konec konců. No. Takže mu zůstal kousek sejra ve fousech, další ráno se probudil a zjistil, že mu smrdí postel hrozně. Tak vyskočil z postele, odběhnul do obývacího pokoje, zjistí, že smrdí v obývací pokoj. Vyjde ven z bytu a zjistí, že smrdí tramvaj, autobus i metro. No a během několika hodin empiricky dojde k závěru, že smrdí celý svět. A toto si myslím, že rolí filozofů nebo by takovýhle z těch jakoby nepříjemných vosin, jako jsem já, poukazovat na to, jestli náhodou nám nesmrdí, jestli náhodou nesmrdíme my. Jo. Protože to, že jsme si mysleli, že celý svět smrdí, to se stalo v historii mnohokrát a není vlastně vůbec žádný moc dobrý důvod, proč zrovna teď bychom to měli trefit. Jo, ve středověku se seriózní muži, jako vy, a já, takhle, jak tady řešíme tohle, tak se debatovalo po desetiletí o tom, kolik andělů se vejde na špičku jehly. Byla to seriózní, legitimní, vědecká, doktoranty udělující diskuze. Dneska řešíme, kolik marginálních derivací se vejde do jakého prostě vzorečku. Nevím, co z toho je víc šílený. Takže jo, opakuju, není důvod, proč teda zrovna my, je ta naše metoda, by měla být správná, když my vlastně sami upřímně většinou víme, že za 50 let ta metoda bude jiná. V tomhle z toho jsme všichni pochopitelně četli Popra, jehož nejvýznamnější teoret, nebo asi jo, asi opravdu nejvýznamnější teoretik vědy, nebo filozofie vědy, nebo metody, chcete-li, minulého století až do současnosti, myslím, že ho od té doby nikdo pořádně aspoň ve významu nepřekonal, tak jeho autobiografie se jmenuje Věčné hledání. Čímž chce velice poeticky naznačit, že se ergo epso
neustále mýlí. Což je sice hrozně hezký, je to v pořádku, ale takhle bychom na sebe měli pohlížet. Jinými slovy, berme ty naše modely s velkou rezervou, trošku si je občas hoďme na filmový plátno. Já se občas bavím tím, že si ten model jakoby představuju, co by mi asi řekl psychoanalytik, kdyby se mi zdál dotyčný model. No. Jo, tak třeba myslím si, že člověk nemusí být ani moc velký psychoanalytik, kdyby se mi neustále zdálo o růstu, tak co by z toho dotyčný vyvodil. No. Takže za prvý by asi si myslel, že mám jakýsi problém. A za druhý, kdyby se teda jednalo o růst bohatství, tak by musel dovodit z toho, že jsem jako evidentně chudej. Jo? Prostě dneska se nám přece nezdá, že nám... To je taky mimochodem hezký, když jsme u toho. Tak srovnat takové ty verbalizované sny před 2-3 generacemi, o čem se zpívaly písničky. Tak většina těch témat bylo, kéž bych jako se dobře nažral a spal v čistém prostěradle. Když to vemete, jo, konec konců i jako velice jednoduchá psychoanalýza pohádek, když si trošku ekonomicky uvědomíte, kdo to komu povídal, tak většina pohádek končí závěrem děti krmte staré osoby. A když si doplníte, že to byly právě většinou staré osoby, které tyto pohádky říkali dětem, tak tam ten problém jako agendy je vidět relativně zřejmě. Jo, takže jako občas, když si ten váš model dáte do jakoby snu a teď si zkusíte udělat svoji vlastní psychoanalýzu tohoto snu, tak mnohdy dojdete k velice zajímavým výsledkům a vězte, že takto budou ty naše modely posuzovány za 50 let později. Takže to je druhý důvod. A třetí důvod, proč jakoby to paradigma, ještě k tomu druhému důvodu, známý citát od Nietzscheho, if you look into the abyss will also look into you, když se díváš do propasti, tak propast se dívá taky do tebe, pokračuje, if you look at the world rationally, it will look rationally back. Budete-li se dívat na svět racionálně, bude se racionálně tvářit, nebo bude vám racionálně odpovídat. Jo, takže prostě mýtickému člověku svět odpovídá mýticky, on si všechno interpretuje mýticky. Teologickému člověku svět odpovídá teologicky, v každém hnutí stébla trávy vidí boží přítomnost a božího ducha a boží fungování a projev boží lásky a tak dále. Dnešní člověk v každém pohybu trávy vidí fyzikální zákony, biologii. Jo, my už vlastně to stéblo trávy ani nejsme schopni vidět, jakoby těma, když to řeknu blbě, božíma očima. Jo, protože prostě stéblo trávy pro nás a pro vás, a pro mě to možná bude znamenat, jestli se to dá usušit a prodat. Ale už to prostě nebude. Jo, takže jinými slovy, ty brýle, které máme nasazeny, nejsou triviální v tom smyslu, že je to také možno tak nazírat. Oni jsou netriviální v tom, že to ani nelze nazírat jináč, než tak, jak jsme byli vyškoleni. Že my nemůžeme pohlédnout, nebo vy nemůžete pohlédnout na stéblo trávy jináč, než, no to by mě zajímalo, čím to bylo hnojený, komu se to dělá, blablabla, jakým způsobem tady funguje tohle a proč je na tom rosa. Jo? Když to dítě, nebo člověk, který, řekněme, žil před... Jestli mi chápete, co myslím, že axiomem. Jo? Ten axiom je ne vždycky axiom volitelný. Mnohdy se mi zdá, že ten axiom je jakoby daný brýlemi vědy, kterou, nebo oboru, který studujeme. Takže jsem měl třetí důvod, proč to axiomaticky nejde. Nebo proč si myslím, že tam... Jo, už vím, třetí důvod. Dneska jsem přemýšlel nad tím, že vlastně my ve společnosti trpíme vůči ekonomii stockholmským syndromem. Co nás dostalo do problémů? Ekonomie, nebo ekonomika. Co nás z toho dostane? Ekonomika. Co zapříčinilo současnou krizi? Nadspotřeba. Příliš mnoho spotřeby, nad tím se shodnou, nebo jednu dobu shodli skoro všichni. Co nám pomůže? Ještě větší nadspotřeba. Máme ekonomickou krizi, jak ji budeme léčit? Ekonomicky. Svět je přeekonomizovaný, co na to budeme aplikovat? Ještě více ekonomického růstu. Tak a teď pojďme se na chvíli zastavit u toho ekonomického růstu. Ten ekonomický růst, teď se o tom často diskutuje, že nic neroste do blablabla. My se musíme zeptat, na úkor čeho roste. A já dneska předkládám novou, nebo dneska jsem nad tím v noci přemýšlel, že ten hospodářský růst v dlouhém období může růst jenom na úkor ekonomizace. Příklad. Před 20 lety
komunikace mezi lidmi nebyla doménou ekonomiky. Nešlo na tom nic vydělat. Nebo málo. Dneska jsme komunikaci víceméně ekonomizovali. Když si to vezmete, tak drtivá většina zřejmě vaší komunikace je dneska už spoplatněna. SMSky, e-maily, no e-maily ne, ale SMSky, ale vlastně e-maily. Na e-mail potřebujete počítač, potřebujete připojení k internetu, potřebujete a tak dále, a tak dále. Jo, takže vlastně my jsme vzali komunikaci ze sféry non-tradables, neekonomického, a přenesli jsme ji do sféry ekonomického. Na čem samo o sobě pochopitelně není nic špatného, jenomže dneska už nejsme schopní vlastně de facto komunikovat bez trhu. Pochopitelně si řeknete to, no to víte, že můžu se bavit se svojí babičkou, ale nemůžete. Nemůžete, respektive takto, kdybyste se odstříhli od této komunikace, tak byste si připadali němí a hluší a odstřihnutý od společnosti. Jo, tu volbu už nejde udělat úplně, jakoby, jo, tak já se odstěhuji na venkov a budu si tam někde pěstovat jako biorajčata. Pochopitelně tuto volbu můžete udělat, ale už ji musíte dělat. Jo, už prostě musíte dnes a denně řešit, jestli teda se podíváte na ten mobil, nebo nepodíváte se na ten mobil. A tohle se řekl hezky Marshall McLuhan, což byl sociolog, že každá technologická jaksi vymoženost nám vytáhne kus našeho přirozeného. Jo, takže v momentě, kdy jsme začali jezdit auty, tak člověk deprivovaný od možnosti jezdit aut se bude cítit jako bez nohou. Protože prostě v dnešní společnosti je auto, nebo vlak, nebo kolo ke komunikaci nebo k dopravě potřeba. Bez auta, bez kola. Zkuste si to jenom na chvíli představit, byť je to morbidní myšlenka, že byste nesměli používat k dopravě nic jiného než svoje vlastní nohy. Jo? Takže abych se k tomu vrátil. Takže jakoby tomu růstu a tím pádem, když jsme komercionalizovali telekomunikaci nebo teda komunikaci, tak ano, z tohoto titulu potom chvíli rostl, nebo třeba řekněme dvě dekády, rostl ekonomický růst, ekonomika. Protože se prostě komercializovalo něco, větší část našeho života byla komercializovaná. Kdybychom všichni měli doma uklízečky, tak HDP poroste. Kdybychom platili svým partnerům za večeři, nebo kdybychom si přestali vařit doma a začali chodit na večeře do restaurací, tak HDP roste. Takže cena za jaksi podřízení dané oblasti ekonomickému je právě tato, že se člověk stává, nebo není schopen bez toho trhu víceméně fungovat. No. Pak tam ještě dochází k takovým zajímavým přehozům objektu a subjektu, že vlastně člověk neví, co kontroluje co, ale to už bych odpovídal, už tak jsem odpovídal příliš dlouho. Ale byla to dobrá otázka, která mě donutila se zamyslet a děkuju za ní. Což bylo jako varování pro každé další tazatele, kteří mě... No. Bez trhu bychom nemohli fungovat. Není to spíš, že bychom, jak byste říkal, ta monetarizace než trh, protože, nebo respektive ta price, ta cena, která do všeho přenesla, a price vlastně v penězích. Jaký je váš právě názor, kdyby tady nastal zásadní nějaký obrat, na což třeba ukazuje Giddens, Anthony Giddens, sociolog, že řekne, co kdybychom přestali používat peníze. Já vím, že právě že existují ty alternativy typu local exchange trading systems a tak dále. K čemu by potom došlo, jestli v ten moment, kdyby se tady přestali používat peníze, jak by fungovala pak teda ta matematika také v té... Ta racionalita, teda jestli by ona racionalita zřejmě byla, ale jestli by to nezamávalo tady s tím modelováním ekonomickým a podobně, ale já nevím, asi jenom teď. No ano, kdybychom nepoužívali peníze, tak ty modely by mnohdy ztrácely. Co mi jako hezká, nebo mně přijde ekonomie sympatická, že aspoň na rozdíl od sociologie nebo od psychologie, že čeho se chytit, že to je jakýsi aspoň trošku tvrdý. I když teď si to začíná myslet čím dál tím míň, ale jakýsi čísla tam máme, když to sociologové musí pracovat jenom s průzkumy veřejného mínění třeba, nebo musí si dělat jiný proxy, když to my tam ty peníze jakoby v tomhle slova smyslu máme. Já jakoby úplně nejsem, nebo ne úplně, vůbec nejsem zastáncem toho, abychom přestali používat peníze.
peníze je zhmotnělá víra naší doby. Jo? Ta papírová bankovka funguje jenom kvůli tomu, že ji všichni věříme. Papírová bankovka je triviální příklad, většina vašich úspor pochopitelně není ani v těch papírových bankovkách, ale je to taky si 0-1 zápis někde v bance. A jedině to funguje, že jste dohodnutý, že to tam takhle je a že vy tam máte XY 1000. A když někomu chcete něco poslat, tak se škrtnou. Jo, všimněte si, že když někomu něco pošlete, tak se to musí škrtnout u vás a připsat jemu nebo jí. Jo, nejde to udělat tak, že prostě by ty peníze u vás zůstaly a přitom jako nikoho by to nic nestálo. Jo. Kdyby vy jste prostě někomu posílal 10 tisíc a těch 10 tisíc by zůstalo vám, plus by se poslalo ještě někomu. Jo. Jako, proč ne? No, protože jsme se takhle dohodli. Že prostě, když někomu něco posíláš, tak ti to škrtnem a tomu druhýmu nebo ty druhý to přibude. Tomu říkáme platba. Mimochodem používáme k tomu, jaké je to posílání energie. Když se zase vrátím do Star Treku, takže si prostě posíláme energii, říkáme tomu peníze. Je to energie, která jde vlastně uschovávat v čase do jisté míry. Je to energie, kterou jde vlastně velice, velice levně pouštět v prostoru. A je to mimochodem energie, kterou lze mimochodem pouštět i do budoucna a takhle. Takže to má jako mnoho výhod. No je to asi zhruba, jako kdyby lidi se najednou řekli, ty to zase trošku přeženu, ale myslím si, že to jádro toho argumentu tam snad bude validní, když tak mě opravíte. Jako kdyby si řekli, hele, přestaneme používat oheň, protože nám schořilo příliš mnoho baráků. Přestaneme používat nože, protože se mnoho lidí pořezalo. Problém s penězi je, že je to jakoby vynikající vynález, pokud dobře slouží. A teď se dostanu k té druhé části, kterou jsem nedopověděl, sami jste se na to naběh. Pokud něco, a tady si myslím, že je problém, že my ekonomiku fetišizujeme. Že ekonomika sama o sobě by tu naši roli plnila celkem dobře, kdyby byla v jakési vyvážené harmonii s ostatními kadencemi, chcete-li života. Ale ona tím, jak je tvrdá, tak vytlačuje měkké. Od té doby, co Kain zabil Abela, Kain znamená v hebrejštině kovář a Abel znamená vánek, dým, opar, co se dělá po ránu. Jak se tomu říká? Mlha. No, taková prostě takový ten, no, neříká se tomu opar? No, takový ten, tak to znamená Abel. A od začátku, mimochodem to je taky, jako to určitě víte líp než já, jak v Bibli nebo ve všech mýtech je vlastně spor mezi agrární kulturou a loveckou kulturou, jo? Protože to byly prostě dvě odlišné kultury, které se většinou vymlacovaly. A neměli se moc rádi, a jako Židi nebo Hebrejové tímhle s tím dlouho procházeli, než se usadili. To byl dlouho kočovný národ, který mnoho těch příběhů lze i číst jako kritika agrárního způsobu života, kritika měst, jo? Sodoma, Gomora, a tak dále, to je asi teď jiný téma. Nicméně v té knize to rozebírám. Jo? Přírodní národy, nebo v přírodě žijící, přirozeně žijící národy versus národy, které se považují za civilizované, tím, že právě nežijí v přírodě, tím, že žijí tak jako my ve městech. Takže jakoby tak třeba v Evropě jsme před 100 lety fetišizovali národ. Národ bylo to nejdůležitější. A fetiš poznáte podle toho, dle mého soudu, že za prvý vás uvrhuje, nenávidíte ho a milujete ho. Je to proxy, čemu si co chcete, ale proxy, které vás má k tomu cíli zavést, ale přitom vám tam stojí v cestě. Ať už je to od sexuálních fetišů, tak po jakékoliv jiný fetiše, je to něco, co si myslíte, že vám dá, jouissance, ale zároveň to nenávidíte, protože vám to stojí v cestě, tomu jouissance. Je to proxy, není to ta věc samotná. Druhá věc je, že rétoricky to vypadá, že ono je to tady pro vás, národ je tady pro tebe, pro toho musíš milovat a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ale ve skutečnosti v tom odhaleném doublespeaku je to, ty seš tady pro národ. Jo, pouze pod touto vlajkou, všechno pro národ, národ tě miluje, bylo možné vyhnat tolik lidí do těch světových válek, které jsme si tady udělali. Protože racionálně uvažující člověk by se na to pravděpodobně kašlal. Proč já mám tady střílet nějaký, já ani nevím koho. Mě nic neudělali. To teprve ta fetišizace toho národa byla schopná v lidech vyvolat tuto vlastně sebezničující reakci. Takže to, že zrovna dneska fetišizujeme ekonomiku, není nic jako
špatně nebo dobře. Mimochodem, ta fetišizace národa vyústila v kolaps tradičního pojetí národa. Dneska národ pojímáme jináč. V rámci Evropské unie národní identita je něco jiného než negativní vyhraně, což jako furt některé nejsou schopný chápat, že národ může být taky něco jiného než bojování proti někomu jinému, vyhrazování vlastních tady zájmů proti zájmům kohosi jiného. To je opravdu jakoby myšlení z hodně hluboký a stupidní minulost. Nicméně všichni jsme takhle uvažovali. Abych to ještě trošku jakoby ukázal, že ta fetišizace se může dít celkem náhodně. Za dob Ježíšových zdá se mi, že to, co Ježíš vytýkal farizeům, bylo, že fetišizovali etiku. Jo, zase vlastně podobný, když to trošku přeženu, ale konec konců je pátek večer, nebo je pátek večer? Co je dneska? Pondělí, jo.